Hned 20 podob má minigolf v Česku tolik populární. Jedna z těch méně známých verzí nese jméno Adventure, tedy dobrodružný. Hraje se třeba v rekreačních centrech. Do Hradce Králové ho přijela vyučovat mistryně světa Olivia Prokopová z Rakovníka. Přesnost hodináře, cit, trpělivost. To vše si žádá adventure golf, tedy dobrodružný golf na umělé trávě. Hraje se na 18 jamkách a hráč může využít i odrazy míčku od cihlových mantinelů. Já jsem spokojená, když jsem v přírodě. Ten klid, že to chce. No. Správný oko a akorát švih, tak aby se to tam nějak dostalo. Olivia Prokopová z Rakovníka tráví většinu roku na světových turnajích, však je také držitelkou dvou zelených sak, tedy trofejí světového šampiona a dvou titulů z US Open. Do Hradce Králové přijela trénovat i vyučovat. Oni rozhodují hodně milimetry a samozřejmě musíte trénovat hodně, tak samozřejmě já trénuji každý den, klidně 12 hodin denně. Pro mě je to vlastně práce, dřina, ale pro ty rodiny s dětma je to zábava. No tak to je mistrně tohle. Adventure golf je zmenšeninou skutečného golfu, vymysleli ho za oceánem. V Česku je 16 hřišť s certifikátem a mnohá další určená především pro zábavu lajků. Co hřiště, to originál. Tady může hrát jak golfový profík, tak absolutní amatér, který přijde dědeček s babičkou, s dětmi. Málo, málo, málo. Golfu v originální podobě, jak ho vynalezli Skotové, se v Česku věnuje 55 tisíc lidí a stále jich přibývá. V zemi je 96 hřišť. Hra se dá naučit i v dospělosti, i když Olivia Prokopová začala trénovat už ve 3 letech. Od 7 je profesionálkou. Vlastimil Weiner, Česká televize, Hradec Králové.